K2 UFO a bota tvrdšího rázu, přitom lehká vibramová podrážka. U téhle boty kombinace boa systému pro utažení vnější i vnitřní boty, přičemž ta vnitřní vložka 3D tvarovatelná. A novinka pro letošní rok UK2 bot UFO a je endokonstrukce, díky uretanu prodlužuje životnost boty. Při flexi u dopadů a automaticky se ta bota vrací do původního tvaru a kupuj UFO.